Fanoušky, máme dnes připravený i mezizápasový rozhovor v našem, našem tripu po Sokolově a Kadani. Honzo, pojďme se prvně ohlédnout ještě za včerejškem, jak následoval přesun, v kolik jste se dostali v Kadani na hotel nebo na benzion, jaké bylo ubytování? No, tak přijeli jsme někdy večer, někdy kolem 10:30, myslím. A měli jsme ještě tady nějakou pozdní večeři, nějaký toasty. A pak už jsme se všichni rozprchli do postelí, aby jsme se na dnešek odpočinuli. Ani snídaně, bez problémů, chudná. Jo, tak to je vždycky výborné takhle na těch tripech, ty snídaně, to si člověk nemusí nic dělat a všechno mu přinesou, tak to je paráda. Ptal jsem se včera Jirky Fronka, kdy ty jsi naposled absolvoval takovýhle trip, který není vlastně playoffový, že nehráme se stejnými soupeři, ale během dvou dnů přijíždíme do jiného města. No, asi naposled někdy v juniorce si myslím, že nikdy jsem takhle v tohle mužích nezažil a naposled v juniorce jsme jezdili ještě z Plzně na Moravu, na Vítkovice 13. No. Vybral jsem si tě zároveň, nějaký pátek si tady působil v Kadani, takže o tom penzionu, kde jsme, měl si povědomí, kam jedeme? Neměl jsem vůbec, jsem byl tam poprvý u něj, ale je to hezký hotel, jako no. Jsem rád, že klub vybral takovýhle a je to příjemný. No. Dopoledne po snídaní přesun na zimní stadion tady v Kadani, jak probíhalo rozbruslení dopolední? No, tak zahráli jsme si báčko, udělal jsem pár cvičení, byl dobrovolný trénink, ale Bago jsme naštěstí vyhráli a takže máme lepší náladu do zápasu. No. Můžete prozradit, s kterými vítěznými parťáky jsi byl a koho jste porazili? Tak byl jsem s Tondou a s Vaškem a porazili jsme hlavně Dana Koláře, no. to je důležitý. Tonda, Lukáš Anděl? Tonda Anatoly. Ptal jsem se ještě taky včera Jirky Fronka. Sokolov, daří se nám 5 zápasů, 5 výher, Kadaň úplně to nejde. Máme recept už na ní dneska, která chce porazit? No určitě, ten recept dneska nemáme a vyhrajeme tady. No. Dobrá, díky moc. Díky.